Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na jeden ze dvou eventů, který aktuálně ve hře máme aktivní. A ten event, na který se podíváme dneska, bude ten event s tokenama z shopu. Nevím, jak jinak ho nazvat, VGčko ho nazvalo stánek se suvenýry, takže tomu taky budu říkat stánek se suvenýry. Ve zkratce, o čem tenhle ten event v podstatě je? Principiálně to funguje stejně jako třeba před rokem, když byl Black Friday, to znamená, že pokud si kupujete goldy v shopu, tak ke každému nákupu goldu dostanete určitý množství tokenů, což je ta třetí měna vedle těch zlatáků samotných, jak můžete vidět, který potom můžete měnit právě tady za tanky. Máme tady kompletní sbírku Y5 tanků, o kterých si v tomhletom videu něco povíme. S tím sedmičkovým ELC bisem si dáme nějaký bitvy, protože je to sedmička, je to docela v pohodě sedmička a někteří z vás mohlo by vás asi zajímat gameplay tady s tím tankem. Předpokládám, že Anniversario má většina z vás, ale pravděpodobně zahrajeme nějakou bitvu i s P43 i s tím ELCčkem. Tu šestku a pětku asi tady ukazovat nebudu, protože jak vidíte, tak ty tanky jsou korbou úplně stejný, mění se na nich jenom věž a v podstatě dělo, to znamená pené a DPMko. A ta šestka je jenom horší sedmička a ta pětka je jenom horší šestka, takže tadyhle ty dva tanky necháme na pokoji. Spokojte se s tím, že ty tanky za to asi tolik nestojí, a když už, tak bych zkusil claimovat P43 a Y5. Ale pokud byste přece jenom chtěli všechny ty tanky, tak můžete se dostat k tolika goldům / tolika tokenům velmi jednoduše. A jestli chcete vědět jak, tak stačí, abyste teďka pokračovali v koukání videjka. Právě teď máte jedinečnou příležitost získat stovky tisíc goldů nebo spousty tokenů do nového eventu za málo peněz. Ptáte se jak? Na Huawei App Gallery běží do 28. června promo akce k příležitosti 7. narozenin Blitzu, kde máte možnost získat 50% slevu na vaše nákupy a k tomu 20% cashback na všechny vaše nákupy ve VODBčku. Každý z vás si může vyzvednout 4 kupony, přičemž každý z nich vám ušetří 50% z nákupu. 20% ze zaplacené částky se vám díky cashbacku vrátí do Huawei App Gallery peněženky v podobě Huawei Points. Dokonce můžete kombinovat kupony a Huawei Points, což vám z vašich drahých balíčků ušetří opravdu tisíce korun. Pro získání kuponů se stačí přihlásit pomocí vašeho Huawei ID do App Gallery, otevřít stránku VODB a kliknout na promo banner. Dále stačí postupovat dle instrukcí. Pro uplatnění kuponů při platbě vašich tučných goldů stačí vybrat kupon u platební metody, případně máte-li k dispozici použít Huawei Points pro ještě větší stonks. Můžete se taky připojit na App Gallery Discord, ať vám neuniknou žádné další promo akce. A kdybyste měli s čímkoliv problém, hledejte na Discordu Roberta. Je ochotný a se vším vám poradí. Všechny potřebné odkazy naleznete v popisu tohoto videa. Užijte si slevy, užijte si goldy a pokračujeme ve videu. Tak, Y5 LC bis, podíváme se na lehunce statistiky toho tanku. Pancíř tohoto tanku je v podstatě neexistující, na pancíř se tadyhle u tohoto stroje jako fakt nehraje. Pancíř, kde dokáže být malilinko zajímavý, tak je, můžeme vidět tady na té věži, protože je naúhlovaná. Na té samotné věži ale je nějakých jenom 45 mm, takže ani ty úhly nějakým závratným způsobem nepomůžou. Takže o pancíři tenhle ten stroj není. A o čem teda je? No, jak je rychlej? Podívám se na to. 55 maximálka, 20 souvačka, což je docela pěkná pohyblivost, rozhodně. Odpor terénu je taky dobrý, ten tank je svižnej. Ale asi ta úplně nejzajímavější věc, mimo to, že ten tank teda vypadá tak, jak vypadá, a je teda extrémně malej, když si to porovnáme třeba s Kunzepanzerem, tak cca stejně velký, s tím, že Kunzepanzer je fakt malinký tank, tak máte velice zajímavý dělo. Máte 2700 DPM, 3,5 sekundy reload se vším equipmentem, který tam mám já,
Docela slušný aim time, docela slušná přesnost, docela slušná pene, taková průměrná, 145 AP, 202 CR, ale máte ještě k tomu všemu 7 stupňů deprese, což v kombinaci s tím, že jste velmi nízký, máte dobrý DPM, slušnou pohyblivost, OK depresi, tak z toho dělá opravdu docela slušnýho damage dealera. Ta Y5, a, nebo respektive ten Firefly Y5 a T34 Y5 jsou fakt jenom horší, odtýrnější, vždycky posazený deriváty tadyhle, týhletý Y5. P43 je v podstatě, je to šestkovej italský kolektor a ve svém principu to je stoková P43 daná na sedmičku. Jsou to v podstatě fakt úplně stejní tanky. Zajímavostí u tohohle tanku, na to, že to je šestkový metko, tak je, že máte 90 mm díl, to znamená 225 alfu, což má velmi málo šestkových medek. Má to 18 DPM. Je to 90 na 600, takže ten gun handling není úplně nejlepší. Co je ale pěkný, je ta pene, 140 AP, 180 CR, takže ani proti tvrdším sedmičkám byste neměli mít v zásadě problém. Opět 7 stupňů deprese, takže se s tímhletím strojem hraje v celku. Pohodlně, stejná pohyblivost jako u týhletý vymyšlený srandy, 55 maximálka, dopředu 20 couvačka. Vybavení a spotřeby vidíte, já vám to takhle proklikám ještě na všech těch tancích. Tady koukám, že nemám, za prvý mám z nějakého důvodu hrozně tady ošklivý setup a dám ještě munici tady na tuhletu srandu, protože tam je z nějakého mě naprosto neznámého důvodu taky nemám. Teďka tady musím utěšit své OCD, tím, že zaokrouhlím počet nábojů, tak. A dáme si teda nějaký gameplay, jak s touhletou Y-kou, tak s tou P40. Trojkou. Dáme bitvu a bitvu, já se pokusím v těch bitvách vysvětlovat, popisovat, co dělám, kam jedu, proč tam jedu, rozhodnutí, které dělám a doufám, že se tam tady povedou aspoň nějaký trošičku v pohodě bitvy. No, máme tady Alpenstadt, já pojedu tak nějak kam jenom bych jel, než doleva. Teoreticky, když nad tím tak přemýšlím, tak já asi nepojedu doleva, ale pojedu na mid do keře k baráčku, protože tím, že vy jste opravdu hodně malí, tak máte i zajímavý kamo bonus. Máte rozhodně jako jeden z největších kamo bonusů sedmičkových medek, už jenom kvůli tomu vzhledu, už jenom kvůli tomu, jak jste malinký. Takže na to se dá určitě taky hrát. Já si týknu tadyhle pozičku, LTT bo mi spotne. Jich TDčka nebudou vykempen tady, nebudou. Okej. Okay. No. Tady nemůžu nic, ty pík. Jedna rána, no a teďka toho typa můžeme umlátit na DPMko, ale ještě předtím, jo, Leo jel dolů. Hrozně rád bych nedostal od toho sůčka, dobrý, teďka jsem se opravdu strašně bál, že dostanu od toho sůčka. Neumím řídit. Musím jet pryč, protože za mnou je dragon, tamhle je to sůčko. To druhý, který má otravní dělo, sice by mi nedal jako one shot, ale taky by mě to hodně zabolelo. Tady je nameless. Já to budu hrát teďka pasivněji, já odejdu sem nahoru. Za tím mým teammatem. A budu mít tady úplně free rány do boku toho namelesse. Můžu tady využít to pěkný DPM. Zapnu adrenalin, s adrenalinem 2,9 sekundy reload. A teďka sledujte, jak začnu tomu namelessovi odečítat HPčka. Škoda tady té rány, že ho podstřelila. Pošlu tam ještě blind, čo on tam bude. Furt tam je. Furt tam byl, nebo už tam nebyl, Nebyl tam, tak jsem střílel barák, akorát mi to přišlo jako, že střílem, že trefu na blind tank. Beru zpět, co jsem řekl. Typ. No, já mám lepší DPM než on. Takže já bych ho tady měl být schopný nějakým způsobem
tradeovat, ale prohrávám krásných 1-4. Ale pořád to ještě není úplně ztracený ta hra, protože ten Leo je na dvě rány, takže já ho teďka dám jednu. Dragon mě bouncnul. Bohužel ho nezabiju. Tak. Tohle je ten armor té věže, ono, jak jsem říkal, to je špatný tohle, to je tak špatný. Ten smasher netrefil. A tohle je taky špatný, no. Asi potřebuji utrekovat to SUčko. To je blbý tohleto hrozně, já mám na zádech toho smashera, kde mi teďka dal hroznou bídu a doramuje mě ten dragon, bohužel. No, tak tohle to nebyla teda ukázková bitva, nebo nějak bitva, kterou, která by měla úplně reprezentovat tenhle ten tank. Ale tak, co se dá dělat? Byla tady ukázaná, bohužel, tady od začátku, jak nám umíral ten tým, tak bylo jasné, že tahle ta hra bude prostě potopená týmem. Ale když to vezmeme z objektivní stránky věci, bylo tady ukázáno, teďka se bavím ohledně tý, nebo o té sedmičce, bylo na tom Alpenštátu ukázáno hlavně to dělo. Ten tank je fakt hlavně o tom dělo. Máte DPM, jakmile si odchytnete, byť je nějakou heavinu do boku a nenajíždí na vás zrovna Smasher, Light a další sedmičkový TDčko, tak jste docela hodně schopnej damage dealer. Dáme tu P43 výroční, která má mimochodem docela pěkný skin, legendárku, nebo ona to není legendárka, ten tank je ve hře už s tím vzhledem, nejde změnit ani odebrat. A to je upřímně jedna z nejzajímavějších věcí na tom tanku. Ten vzhled. A možná s trochu štěstí, tak se i dneska dostaneme do bitvy. Ale jenom možná. Výbor a doly. A máme Toga. Tak to nemůžeme prohrát. Výborně. A nebo? Tak. Kam já pojedu? Já bych se mohl jet. Nástřel na kopec samozřejmě. Zkusím si dát nějakou ránu do nějakých enemáků, který pojedou na hill. Armor u tohohle tanku víceméně taky neexistuje. Pětky můžou se slavou pene bouncovat vrchní plát, případně ten mantlet dokáže sem tam něco bouncnout, ale rozhodně to taky není něco spolehlivého. A když něco bouncnete, tak je to spíš štěstí než cokoliv jiného. Tak. Škodovka. No. Já to budu rád na pasivku, nikam ne... Wow. To je 25, ok. To byla špatná rána, na tom se shodnem. Byl nepříjemný soustřel. On mi aimí na zadní část tanku. Já můžu zkusit stát tady, jelikož mám větší alfu než ta T25. Tak, kdyby mě píknul, zkusím mu dát ránu, dát mu za víc. A teďka, když to udělám ještě jednou, tak ho budu moc zabít. Problém je tady ten dykřík, no. Tak. Dostanu ty škodovky, bohužel nepůjde nic. Dobrý, mysnul. A teďka mám jedinečnou příležitost lívnout. Mimochodem, vidíte, že tenhle ten tak nepéruje? Vegečka si zapomněla udělat pružící modely koleček pro tenhle ten tank. No co už. Ricochet do Dickermaxe, to není něco, co chcete. Tady jsem chtěl mířit na pás. Hrál špatně. Pěkně. Aby měl zramovat. Tak. Dobroš. No. Náš tok tahá, náš tok 2 kily a furt 1000 HPček. Takže Gargoyle kempí, že od něj asi nějakou úplně pomoc čekat nemůžu, ale ta T25 je teďka aktuálně na ránu, já od ní teda taky, ale já se věřím na to, že ji zabiju, nabiju si Golda pro jistotu. Tak.
Zareagoval jsem rychle. No a teďka už zbývá jenom věcem zabít si tu T57 Heavinu. Budu rád, když se dám ještě aspoň jednu ránu. Do něj, tak, vykřičníček, takže nakonec docela slušná hra. A o tomhle je P43. Pokud jste hráli šestku v linii na Progetto, tak je to velmi, velmi, velmi podobný. Nebo tu sedmičku v linii na Progetto, velmi, velmi podobný. Docela pěkná hra. Je to docela v pohodě takový tančík, který neurazí, ani nesklame. A za tu cenu těch 250 tokenů si myslím, že to je docela v pohodě kauf. To LCčko, ještě jednou, pokud máte 300 a víc tokenů a nemáte ho a přemýšlíte a říkáte, že to je zajímavý tank, pokud do něj půjdete, chybu neuděláte, co úplně zas až tolik doporučit nemůžu za ty tokeny, tak je tady ta šestka a tady ta pětka. Ale to už je jenom o osobních preferencí a záleží jenom na vás, co chcete do svojí garáže. Tak jo, takže tohle to by byl teda tady ten suvenírový event. Já doufám, že jsem vám aspoň něco trošku jako řekl k těm tankům. Doufám, že vám tady to videjko trošku pomůže v rozhodování, co si z toho eventu vzít, případně nevzít. No a v příštím videu se už konečně podíváme na Kunce Panzera a na event na něj, takže se určitě máte na co těšit. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám líbilo video, hoďte palec nahoru, pokud jste to dali celý, napište, dal jsem to celý. Čekněte popis videa pro všechny potřebné odkazy. Poprosím vás, ať se připojíte na náš komunitní Discord, kde se dozvíte všechno. Ať dáte follow na můj Xero Instagram, kde mě můžete stalkovat. A čekněte klasicky TouchGear eShop, protože už velmi brzo se tam objeví nějaký další produkt. Takže jenom z tohoto videa, ještě jednou vám moc krátku, že jste koukali a vidíme se někdy příště u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím, ahoj.